Můj život byl jako divoká bůrka, ale skutečně šťastný jsem byl iba s tebou. Povedal mi, že Martin je zločinec. Vidno, že ta ženská nie je vůbec hlúpa. Musíš mi uveriť, si v nebezpečenstve. Zase si ním posadnutá tak, ako kedysi. V náručí Diabla. Dnes o 18:00 u vás doma.